Hezký den, prázdninový krajánek Rádia Blaník opět vyrazil se Šunkou a tentokrát jsem si vybral SMSku, která přišla z Oběnic, ty jsou nedaleko Dobříše a poslala jí paní Martina s tím, že poslouchá Rádio Blaník pod pergolou na zahrádce a je to pravda, takže máme výherkyni, dobrý den. Dobrý den. Já vás pozdravím, takhle. Dobrý den, já jsem si to zkontroloval, opravdu Blaník tady hraje. Jak dlouho už ho posloucháte? No, aspoň 10 let. Tak to je paráda, to je dlouhá doba. Tady máte velký kotec, to máte pejska. Mám. To znamená, že když je Šunka na kosti, tak si dá kostičku. A vy si dáte Šunku. Určitě. Máte teďka v dohledné době nějakou oslavu? Máme v sobotu. Takže v sobotu půjde tamhle na grill. Tak, určitě. Výborný. Tak já vám ji rovnou takhle předám. Tady je. Nemáte vůbec za co. Tíha, co? Hrozná. Je to tíha. Já mi takhle položím. Děkuju. Gratuluju. Děkuju moc. Tak nemáte za co. Šunka Leko má opět svoji další majitelku a pokud ji chcete i vy, tak napište SMSku a třeba se na vás usměje štěstí. Mějte se hezky. Naschledanou. Užijte si léto s Blaníkem. A my vám k tomu přidáme něco extra. Exkluzivní 7,5-kilovou šunku od kosti od Leka. Krásný krajánek. Rádia Blaník.